Zdravím vás u svého dalšího videa. Společnost TomTop, což je čínský e-shop, který je snad i o něco starší než AliExpress, mi zaslala protest tuhletu mini stolní cirkulárečku. Stejně jako AliExpress a Banggood, i tenhle ten e-shop TomTop má evropské sklady. Odkaz na tento konkrétní produkt bude v popisku videa. Teďka, k čemu takováhle malinká stolní mini cirkulárečka může být? Například pro modeláře, třeba na řezání balzy, což je takovýto lehonký dřevo, ze kterého se dělají modely. Nebo s tím můžete řezat cokoliv menšího, co vám ten kotouč dovolí. Stolní pila se dodává s jedním kotoučem, docela hodně zubatým, a je to kotouč na dřevo a ostatní měkkejše, jako jsou třeba plasty. Kotouč má opravdu dost velký zuby, takže tvrdší materiály budou problém. Samozřejmě si můžete dokoupit jiný kotouče, a to konkrétně s vnějším průměrem 110 mm na 20 mm hřídel. Takovej 110 mm kotouč vám potom vylejzá z desky do výšky 35 mm. Dále k obsahu balení. Samozřejmě je tam pila. Jsou tam dva imbusové klíče. Je tady dvojitý šroubovák. Takovej hodně obyčejný. A je k tomu taky síťový zdroj. Ten síťový zdroj bohužel dost omezuje výkon pily, ale zase má to nastavitelný výstupní napětí, takže si můžete kdykoliv snížit otáčky a vlastně i výkon. Dávám 12 až 24 V a maximálně tak 50 W dlouhodobě a asi 120 W krátkodobě, což sice obecně ujde na takhle velký zdroj z Číny, ale v té pile je osazen motor 775. Který snese o mnoho vyšší výkony, a tak tato pila je omezená právě tímto zdrojem. Je teda lepší je provozovat například z baterky z nářadí, která dá o mnoho vyšší proud než zdroj, ale zase tu máme obrovský náraz při zapnutí, takže ještě se to hodí nějak trošku vyřešit. Ta pila je taková skládací konstrukce, vlastně z desek, ohnutých a z distančáků. Naštěstí ale hřídel toho kotouče má ložisko a pohon přes řemínek, a po rozbalení doporučuji určitě všechny šroubky v této konstrukci dotáhnout. A po kompletní montáži získáme ještě tady ten doraz, který nám drží i vlastně tady to ochranný sklíčko, a získáme k tomu ještě tady to posuvný pravítko. To posuvný pravítko v těch ližinách ani nemá takovej vakl, jako bych čekal. A je to docela dobrý, ale zároveň na tyhle ty stupně, které tam jsou vyznačený, se rozhodně nespolíhejte, jsou úplně vedle. Bohužel pravý úhel vypadá nějak takhle, takže opravdu na tu stupnici se nemůžete moc dobře spolíhat. Ale nečekal jsem nic jiného, opravdu tohleto bych čekal u Číňana. Co je naopak docela blbý, je, že tady za tím kotoučem vlastně není žádná taková ta plechová ploutev, což vlastně souvisí i s tímhletím posuvným dorazem. Když si ho nastavíte třeba takhle shaderem, jako to přeženu, jo? Když si ho nastavíte omylem takhle, tak se vám klidně může stát, že ten kousek, který vy tady vlastně odříznete, se během posouvání šprajcne mezi doraz a mezi ten kotouč. A ten kotouč, jelikož se zrovna točí a jeho velká hmotnost mu propůjčí pěknou setrvačnou energii, kterou rád převede na váš odřezek, tak vám potom takovýhle odřezek krásně vystřelí proti břichu. Jo? Takže teoreticky by se takovou pilou dalo v podstatě třeba operovat slepák nebo dělat císařský řez. Každopádně ten doraz, prosím vás, pokud už ho použijete, mějte ho kolmo s tím, že tady bude přeci jenom o trošku dál. Teď jsem to přehnal, jo. Ale o trošku dál, spíš takhle ho dávejte. Nebo si ho můžete dát normálně kolmo a semdle si dát nějaký uříznutý dřevěný špalíček, který bude takhle vlastně. A potom vy vlastně štelujete tuhletu vzdálenost a jakmile už ten kousek uříznete, tak on bude v takovémhle širokém prostoru a nemá se kde zaseknout. Pak tu máme další věc ohledně bezpečnosti, a to, abyste si nepřeřezali žíly. Tak prosím vás, nikdy netlačte rukou nějak takhle. Opravdu takhle netlačte, jo? Ani takhle. To, no, tady možná by to i šlo, u tyhletý malinký, ale takhle taky netlačte. Nebo prostě jakkoliv, kdy vlastně vaše ruka bude na kolizním kurzu s tím kotoučem.
Něco se stane a najednou můžete na prstech počítat už jenom do 9. Všechny tyhle ty bezpečnostní upozornění, co jsem řekl, jsou společné pro všechny stolní pily, jenom tady ta je menší a slabší, ale zase bude používaná laikem, jako třeba mnou. Tím chci říct, že pokud tady to video sleduje nějaký truhlář, klidně se v komentech rozvášněte o bezpečnosti se stolníma pilama, prosím vás. Já stolní pily nepoužívám, jo. Takže pokud máte další nějaké upozornění, do komentářů s nima. Teďka si vyzkoušíme tu samotnou pilu. Já si ji takhle jenom na oko složím a utáhnu si ji. Vyzkoušíme si teďka originální kotouč. Deska plošných spojů. Hliník. Řezní kotouč z AliExpressu s jemnými zuby. Deska plošných spojů. Hliník. Selovej jekl. Ne. Autoplech. Plast. Pětatřicítka film. Glas.
glass, marble, cast iron, ceramic tile. Autoplech. Takže zhodnocení téhletý pilky. Vyzkoušel jsem originální kotouč, který má hrozně velký zuby. Ten originální kotouč je dobrý na dřevo. To jistě. Ale na nic jinýho. Dále jsem vyzkoušel další kotouče a konkrétně AliExpressovej zubatej s malýma zoubkama je vhodný pro řezání plastů. Plasty řeže naprosto perfektně a krásně rovně. Dokonce ze spoda ani nejsou moc žádný otřepy. Dále jsem zkoušel tento kotouč, který je určený na dlaždičky. Ta pila na to nemá dostatečný výkon, ale s tímhletím kotoučem se dají dobře řezat DPSky. Pokud byste toho měli například hodně a nechtěli byste to řezat všechno remelkou, nebo nedej bože ruční pilkou, to si taky s tím se tím prošel samozřejmě, tak můžete použít tento kotouč. Na ostatní materiály je tato pila velice nevhodná. Možná, kdyby tam šel napasovat kotouč z flexy, který má ale jinou středovou díru, tak by možná šlo řezat železo. Každopádně, já jsem zkoušel ocelovej jeklíček a to bylo velice, velice nebezpečný s kterýmkoliv kotoučem. Zkoušel jsem hliník, opět velice nebezpečný. Zkoušel jsem autoplech, opět velice nebezpečný. A zkoušel jsem i 35 film, rozhodně bych tady do toho nedával slepku. Takže asi tak. Takže pro koho je tady ta pila vhodná? Pro modeláře letadel, který by s tím řezali balzu, pro lidi, kteří by s tím řezali plasty, pro lidi, kteří by s tím řezali malý kousky dřeva. K tomu je tahle stolní cirkulárka dobrá. K čemu není dobrá, jsou všechny tvrdší materiály. To je ode mě pro dnešek vše. Já se s vámi loučím s videem s touto stolní pilou. My se uvidíme u nějakého dalšího videa a zatím nashledanou.